Takže čau lidi, to máš u dalšího videa. A dneska si tady zahrajem. Dneska tu máme tohle. Asi znova brávko, je to baví. Ale tentokrát musíme vyhrát, jo? Tentokrát musíme vyhrát, fakt, že? Zítra co budu dělat. A je to tu. Takže já bych asi chtěl. Teď někdo hraje. Okay, co hraje? On hraje Duelist, tak si dám taky Duelist. On hraje, On hraje Michal. Počkej, ne, vypni si Duelist. Vypni si Duels. Ne, dej si třeba Game Break, já nevím. Ten hraje Duels, když si dám Duels. Já nemůžu si dát Duels, vidíš? Kdo to je? To byl kdo? Sakra, co to je? Já chci... Aha, ten hraje... Ježiši. Aha. Já chci hrát z To je Michal, jo? Michal Ložek. Já mám ty gram. Dobrý. Ne, mě to furt nastavilo na to. Jo. Dobrý. Nejde? Ach, škoda. Možná hra. Ne, solo nejde hrát. Aha, já s ním chci hrát, ale... možná ví, že teďka hraju. Počkej, že by bylo ještě na kliště. Ne, to ne. Já si jdu zahrát. Já si dám jinýho brawlera. Dám si Griffa, mýho oblíbenýho. A jdu hrát. Možná ho tam potkám, co já vím. Dejte like a odběr, ještě koment do toho. Pokud bude zapnutý. Tak jo. A tady hraju s nějakým cápkem. Se to načte vlastně pro nás oba. Pokud tady bude tak ho zabiju. Tady je Cípek. Mrtvej, bohužel. Máme, kámo. Kdo to je? No, on zbravku ani nejde, já nevím. Tam hraje nějaký Číňan. Tady podle mě. Ne, tam Poko. Byl Číňan. No nic, já jdu do něj. Tam. Tak to jsem si pěkně vyplácal. Jsem pitomej. Bul. Hej, Poko, to je ten Číňan. Ne. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a pojď. Jebo, je tady, Michal, čau,
ten dynamik, to je Michal, jo, kdybyste si s ním chtěli zahrát. Michal Leskrojek. Já jsem Patrick, Pary 24, to můžete vidět, Pary 24, kdybyste si náhodou chtěli se mnou zahrát, tak si můžeme dát do Fredu, pokud se někdy potkáme, já nevím. A nebudu říkat, kde bydlím, i když to budete psát do komentů, nebudu, protože vím, co by se mohlo stát. Já tady ukazuju like na něj. Ok, já počkám, až nebude ofinal. No počkej. Save news. Jo, to jsou volby vlastně, tady budou volby. Myslím, že tady budou volby. Jo, tady budou podle mě volby. Prostě nějaký. Si můžu vybrat zatím nějakého Bravlera. To se asi You just had to refuse my final offer. Oh yeah, just keep buying. Mataj ten za Should have read the milion terms and coinů. conditions. Jo, ne, to za 10 000 coinů. Já tady ten skin mám, akorát že u Rosy, já vám to klidně ukážu. Akorát že já ten skin mám u Rosy. Vidíte? Stál mě 10 000 coinů, já už mám jenom 3 coiny, protože jsem si vylepšoval, ale ještě mám 6020 těch, takže a tady mám klasickou, a tady to je hezčí podle mě, když já jenom El Prima, to mám, El Prima mám, tady toho, nic víc nemám. Takže já si ale vezmu toho Grifa. Ne, select. Hezký. On si vybírá už Bravlery. Jak je zase offy? I am ready. Já jsem ready. Co ty, Michale? To nechápu. Si taky zahrám, bro. Tak ale dělej něco, Michale. Počkej. Tak si ho dám, on je ofilnej. Okay, jo. Já s ním taky nemusím hrát, ale jo, baví mě to s ním. Ježíš, hahej. Profil, jaký máš profil? Jo, tady by něco, tak to je on. Takhle. A teď to má slepici úplně stejně jako já, akorát, že já jí mám v žlutém rámečku. Jo, to je on, tady přesně tady to. Já s tím asi hrát nebudu. Soudám ze friendu pryč. Soudu dá ze friendu. Ne, dám si srandu. Ale tak už dělej. Počkej, bude friendu. Nechápu. Ale zahrám si jednu takovou dobrou hru, která je tady. Tady. Jo, doporučuji všem, kdo se na mě dívá. Je to tu. Doporučuji všem, kdo se na mě dívá. Jako prší zrovna. A je zrovna 22:10, takže je 8 a 10 minut. To natáčím v 8 hodin a 10 minut. A je pátek, zítra je víkend. No, jsme ve hře. Já se budu podívat za vůdcem, takže... A ten nic, jo. Tak to nic. Tak já si budu asi podívat za...
obchodníka ne. Jdu k Esovi, u toho jsem ještě nebyl. Skoro vůbec. Oni pro mě už nemají žádnou práci. Tady se podívám k tomu obchodníkovi, teda ten tady má něco něco novýho. Čo obchodníku. Co tady máš? Já bych chtěl strašně tady tu snipku, ale že to stojí 3483 korun a já mám jenom 1043. Těch stříbrných, tady těch stříbrných kojničků. Tam se to asi takhle začíná. No, nevadí. Jdem se podívat podajva. Hala, tady mám nějaký vykřičník. Zombie pass, co? Co tady mám dělat, jako? Co tu mám dělat? Já nevím. Se zkusím podívat na to bravko, jestli už Michal vůbec tam je nějak připojen nebo tak. Až natáčím 11 minut. Popravdě 11 minut. Co to? Počkej, proč se mi to Jo, to mi dělá bravku. Asi konec videa, tak asi. Čus. Brzy vydám nový video, tak si koukej.